Zdravím vás. Dnes jsem si pro vás připravil video, se kterým dost možná nebude dost lidí souhlasit. Je to jen konspirační teorie, ale z mého pohledu něco opravdu k zamyšlení. Týká se to teorie, že lidé doopravdy nepochází z planety Země, ale dost možná jsme my mimozemšťané, genetický experiment vysazen na Zemi, anebo kolonizační projekt. Vím, že to zatím zní všechno šíleně, ale ke všemu se pomalu dostaneme. Užijte si video. Důvod, proč tato teorie vznikla, je asi ten, že se lidská rasa hodně liší od jiných, se kterými sdílíme planetu Zemi. Zvířata se přizpůsobují Zemi, ale lidé si přizpůsobují Zemi k přežití. Jeden z dobrých příkladů je například to, že člověk nedokáže přežít v přírodě bez jakýchkoliv technologií. Většina ostatních savců má hustou srst nebo silnou kůži, která je chrání před chladem, sluncem i poraněním. Ale člověk je prakticky nahý, nemá srst ani silnou kůži, bez oblečení by dlouhodobě nepřežil ani v mírném klimatu. Zvířata mají také instinkt a fyzické schopnosti, jak si stavět nory, hnízda či doupata. Člověk si musí vědomě stavět obydlí. Když se koukneme na to, jak si lidé versus zvířata schání potravu, je tam také velký rozdíl. Zvířata jsou fyziologicky uspůsobena na to, aby dokázala lovit. A pokud nejsou, jsou z nich býložravci. Ale člověk je trochu něco jiného. Je to všežravec s tím, že má chrup, se kterým dlouhodobě nezvládne konzumovat syrové maso ani tvrdou rostlinnou stravu a sám není připraven na lov. Musel si vyrobit nástroje a přijít na vaření. Když se podíváme na zdravotní stránku lidí, jsme na tom také bídně. V přírodě je člověk náchylný k infekcím, zraněním a onemocněním. Mnoha zvířat mají silnější imunitní systém nebo regeneraci než lidi. Zastánci této teorie tvrdí, že tohle všechno ukazuje, že lidský organismus není vyladěný pro podmínky na Zemi. Ostatní zvířata jsou vybavena k přežití, my ne. Proto člověk přetváří krajinu do podoby, která vyhovuje jemu, zatímco většina zvířat se prostě přizpůsobuje danému prostředí. Takže ku příkladu, člověk může žít na jakémkoliv místě na světě, od polárních oblastí až po pouště, protože si dokáže postavit obydlí, ušít oblečení a zajistit teplo. Někteří teoretici říkají, že tohle je důkaz, že člověk není součástí původního ekosystému, protože každý jiný druh do prostředí zapadá a udržuje rovnováhu. Zatímco lidé silně vybočují. Dalším důležitým bodem, na který se zastánci této teorie odkazují, je právě evoluce a její mezery. Když se podíváme na fosilní záznam, máme spoustu nálezů. Australopithecus, Homo habilis, Homo erectus, ale najednou jako by se objevil moderní člověk s vyvinutým jazykem, kulturou a schopností stavět složité nástroje. Tenhle skok je podle některých až příliš náhlý, aby šlo o přirozený vývoj. Tvrdí, že jde spíš o důkaz genetického zásahu nebo přesazení člověka z jiné planety. Navíc náš mozek je obrovský, energeticky extrémně náročný orgán. Evolučně nedává úplně smysl. Proč by příroda najednou investovala tolik zdrojů do jednoho druhu, který by bez technologie nepřežil? Někteří tvrdí, že je to známka toho, že lidský mozek byl upraven, aby fungoval jinak než u zvířat. A tím se dostáváme k dalším zvláštnostem. Porod u lidí je extrémně komplikovaný. Hlavička dítěte je velká, pánev úzká a bez asistence nebo znalosti může být porod životu nebezpečný. U většiny zvířat to probíhá mnohem snadněji. I tohle bývá uvedeno jako argument, že lidská anatomie není přirozeně kompatibilní s podmínkami na Zemi. Podobně i zdravotní problémy. Bolest zad, křečové žíly, krátký spánek, zubní kas. Spousta zvířat takové chronické potíže nemá. Člověk působí jako bytost,
která byla do tohoto prostředí spíš vložena, než by tu vznikla přirozenou cestou. Když se podíváme na starověké civilizace, najdeme překvapivě mnoho podobných příběhů, mýtů a legend, které popisují bytosti přicházející z nebe. Je fascinující, že téměř každá kultura má svoje vlastní bohy z nebes, kteří lidem přinesli znalosti, technologie a postupy, díky nímž mohli přežít a vybudovat civilizaci. Sumerové například mluvili o Anunnaki, bozích, kteří se stoupili z nebe a vytvořili lidi, aby jim sloužili jako pracovní síla. Podle legend učili lidi zemědělství, psaní a stavbu měst. Někteří zastánci teorie tvrdí, že jde o odkaz na mimozemský zásah nebo genetickou manipulaci, která lidem umožnila rychlý rozvoj civilizace. V Bibli jsou zmíněni Nefilim, potomci synů božích a lidských žen. Tato mystická rasa měla mimořádné schopnosti a sílu. Někteří lidé to interpretují jako důkaz hybridizace člověka s inteligentními bytostmi z vesmíru. Řecké legendy vyprávějí o Prométeovi, který lidem přinesl oheň a znalosti. Podle těchto mýtů nám dal schopnost přežít, tvořit a rozvíjet se. Téměř jako by nás připravoval na život v prostředí, které by nám jinak přirozeně nevyhovovalo. Prometeus a podobné postavy často působí jako učitelé z nebes, kteří předali lidské rase schopnosti, jež výrazně přesahovaly jejich přirozené možnosti. Stejně fascinující jsou majské a aztécké legendy. Mluví o bozích, kteří se stoupili z hvězd, učili lidi počítat čas, stavili pyramidy a prováděli rituály. Někdy dokonce popisují, že tito bohové přicházejí pravidelně z hvězd a sledují pokrok lidstva. Podle teoretiků to může být vysvětlení náhlého kulturního a technologického skoku, který nelze vysvětlit čistě přirozenou evolucí. Ve starověkém Egyptě faraoni často byli považováni za potomky bohů, spojovaných s hvězdami nebo nebeskými silami. Pyramidy a astronomické znalosti Egypťanů vyvolávají otázku, zda vznikly jen lidským umem, nebo pomocí někoho vyspělejšího. Pro mnohé zastánce této teorie to je další aspekt, který naznačuje, že lidé byli vedeni nebo instruováni inteligentními bytostmi z vesmíru. Celkově vzato, legendy napříč kulturami často vyprávějí o bytostech z nebe, které lidem přinesly znalosti, technologie a schopnosti, jež překračovaly tehdejší lidské možnosti. Mohly tyto příběhy přežít stovky či tisíce let jako vzpomínky na skutečný kontakt s inteligentními bytostmi z vesmíru? Zastánci této teorie říkají, že ano. Možná právě tyto mýty skrývají indicie, že člověk nebyl původní součástí Země, ale byl zde zasazen. A naše historie i civilizace jsou vlastně odrazem tohoto kontaktu. Děkuji za shlédnutí tohoto videa. Budu rád, když zanecháte like a nebo komentář. Uvidíme se u příštího videa.